Naši rodiče měli čertíka Bertíka a robota Emila. My pak malý televizní kabaret, Mufa a kosmickou čarodějnici s Miloušem. Ti o něco mladší pak Dádu a její žíželu Julii. Pak přišla kouzelná školka s Michalem a dalšími. A současná generace nejmenších dětí má Míšu Ružičkovou a nebo Štístka a Poupinku. Právě posledně jmenovaní zavítali nedávno ze svojí show do letního kina v Příbrami. A pořádně! Zahrát a zaspívat přijeli dětem společně se svými slovenskými kolegy Smejkem a Tancujdenkou. A zazněly jejich největší hity, jako jsou Čert a Káča, Princ Bajaja nebo Jojojo, ne ne ne. Od Smejka a Tancujdenky pak zazněly písničky jako například Podvon, Člověče nehněvaj sa, Šlapi šlapi a podobně. A společně pak obě dvojice zaspívaly i československou nebo Nic nás nezlomí. Já mám tady u mikrofonu Báru s Lukášem. Nebo Poupinku se Štístkem. Tak jak to máte, kdy vypínáte Štístka s Poupinkou a kdy se zapínáte Bára s Lukášem? Prakticky hnedka, jak nasedneme po představení do dodávky, tak je potřeba přepnout, odpočinout si a nastavit se do toho módu, že teď nehrajeme a odpočíváme, protože těch představení máme hodně, máme jich 20 za měsíc a člověk by z toho trošku... Jak to říct hezky? No, je to práce a jako každý člověk se snažíme oddělat práci od osobního života. Jo, že máme představení, užíváme si to, jedeme s dětskama, jedeme bomby, je to party, ale potom přijdeme, jak říkala tady Barča, do té dodávky, jedeme domů a už zase zpátky se jako snažíme od toho držet jistý odstup, aby nám furt v hlavě nejezdily ty písničky, aby jsme už ani z toho potom, nechci to říct nějak zle, ale aby jsme už potom z té práce nebyli znechucený, jestli mi rozumíte. Snažíme se furt zdravě držet nějakou tu hranici, kdy jsme Štístko a Poupěnka a kdy jsme Barča a Luky. Tak, tak prostě, aby nás to pořád bavilo a pak zapínáme zase, když si na sebe vezmeme kostým až tak. Je pravda, Barča to teďka řekla přesně, s tím kostýmem se to zapíná úplně jako samo. Člověk nasadí kostým a... Je to tam, je to tam. Teď tady máte Báru s Lukášem. Jak často se vám stává, že vás poznávají děti? To je takový nevyzpytatelný. A tady nejvíc vás poznávají? Občas úplně na místech, kde bych řekla, že, že se to nestane. Že se to nestane. Ono to je hodně i podle města. Stane se to, že třeba ve větších městech, Praha, Brno a takhle, tam asi jak jsou zvyklejší, že potkávají na ulici známí lidi, tak tolik o tu fotku si třeba neřeknou. Další věc je, málo kdy nás poznají, když nejsme v kostýmu. Jo, že třeba to dítě ani si to tolik nespojí, že třeba maminka říká, hele, tamhle sedí Štístko, ale dítě se tak jako podívá a řekne, jo, to je takový nějaký divný pán. Jo, že ten kostým taky dělá hodně a když kostým není, tak jsme tak trochu inkognito. Tady v Příbrami jste u nás v rámci Kukino show, co vás ještě čeká? Tak, my jsme měli už nějaké show na Slovensku, myslím 3 nebo 4. Příbram je teďka 4. v Česku a nás čeká ještě asi tak 8. Přesně z hlavy nevím. Můžu vyjmenovat třeba Turnov, Jihlava, České Budějovice, Ústí nad Labem, Konopiště na Benešově, Loket. No a to je všechno. To je asi, říkali jsme Jihlavu? Říkali. No, tak říkali. Je to asi všechno. Tak, ne, víc toho bohužel pokrýt nemůžeme, protože ty přípravy jsou náročný. Je to velká produkce, Kukino show, takže se vyplatí si ten termín najít a třeba si za námi i udělat výlet, pokud by nás chtěli vidět takhle všechny čtyři dohromady, což se myslím oplatí, pokud to ty děti mají rádi, protože když je vidím, tak si myslím, že je to pro ně velký zážitek. Co děláš Štístkou s Poupinkou mimo sezónu? Odpočíváme, hodně odpočíváme a když mimo sezónu, no my máme letní sezónu, kdy vlastně hrajeme, znova divadelní sezónu, kdy hrajeme, což je od září do června a potom ten červenec, to máme Kukino show zase, to je taky vlastně na měsíc a potom srpnu máme sem tam nějaký festiválky a ve volném čase
já třeba učím děti na kytaru v Domu dětí a mládeže, sem tam se mi zadaří i někde zahrát v divadle, ale teďka už toho poslední dobou moc není, vlastně od covidu, tam to nějak šlo celý dolů. A myslím, že Barča to má trochu živější než já. Tak já ještě studuju a dabuju, učím divadlo děti, hraju ještě divadlo, občas průvodcuju. Ale teď právě plánuju, že budu tak jako vyřazovat nějaké věci a budu víc odpočívat. Často odpočíváte? Jo. Jak odpočíváte? Co to je u vás odpočívat? Lehnout? No to ani není čas. No spíš samozřejmě střídat to aktivní, pasivní odpočinek. Takže když je volno, když aspoň se nám povede mít nějaký 3 volný dny, tak se oba dva snažíme vždycky vyjet za rodičema. Jo, třeba si odpočinu, když si zacvičím jogu, nebo hlavně miluji svýho pejska, tak chodíme na procházky, spíš jsem taková klidnější, nebo s rodinou, jsem takový důchodce, ale dělám pro děti. Tak já vám přeji, abyste toho odpočinku měli co nejvíc a co nejkvalitnější. A velmi rádi vás tady v Příbrami se někdy přivítáme. Tak děkujeme. My se budeme moc těšit. Děkuji za rozhovor. Nápodobně děkujeme.